CJRB Taiga, celkem jednoduše designovaný nůž. Když řeknu jednoduše designovaný nůž, tak to je ode mě vždycky pochvala. No opravdu až nenápaditý tvar, ale velmi praktický a pěkný. Mně se líbí ta šedomodrá. Řekl bych, že z celého toho, z celé té nabídky se mi asi líbí nejvíc. Zatím dá se předpokládat, že se to opravdu rozroste. Plně klasický koncept, dokonce možná srovnatelný třeba s RAT 1. Liner lock, flipper, ten teda RAT 1 nemá, když viděl jsem takový. To byly ale fejky. Takže moc pěkný nůž. Připomíná výroba Artisan a na Čepel D2 velice příznivá cena. Ale je to v popisu taky zmíněný, že pokud hráte nůž, který vám, tam je dokonce něco o breaknutí banky, znamená, že vám to nepoloží váš bankovní účet.